Takže ahoj, dneska bych se chtěl kouknout na knížku Aby radost nezmizela, aneb Pocta Magorovi. Je to knížka, která vyšla asi před 10 lety. Ona má takto černobílé fotografie toho známého undergroundového guru naší scény, Ivana Martina Jirouse alias Magora. Tady zrovna máme s Olgou Havlovou. Některé ty fotografie jsou soukromé, některé jsou převzaté od někaj tadyhle. Například s kapelou Plastic People, Vráťa Brabenec, Kabeš a další. Tadyhle máme s Karlem Schwarzenbergem, u kterého mimochodem Magor ke konci svého života bydlel vlastně ve Schwarzenbergově bytě. On mu ho asi na 8 let vlastně pronajal, dalo by se říct. Ta knížka obsahuje nejen teda texty, ale také takovéto vlastně přetisky nějakých originálů a je vedena formou vlastně takových výpovědí různých lidí z různých profesí. Vladimír Zavadil, optik a přítel z undergroundu. Marta Veselá Jirousová, dcera Magora a výtvarnice. Některé ty články jsou delší, některé jsou na jednu stránku. Františka Jirousová, spisovatelka a doktorantka filozofie a tak dále. Takže ten Magor byl skutečně asi opravdu významná osobnost. On byl také vlastně takovým členem kapely Plastic People, byl jim uměleckým takovým vedoucím, dalo by se říci. A jinak to byl básník, který dostal také cenu Jaroslava Seiferta a byl považován za jednoho z nejlepších undergroundových básníků své éry. Samozřejmě po revoluční on 8,5 roku strávil ve vězení. Potom si koupil vlastně takový statek ve Vydří na Vysočině. Tam pořádal koncerty a hudební festivaly, kde hráli ze začátku Plastic People, DG307, Umělá hmota, Garáž a podobné undergroundové kapely. A později, teda když už Magor zemřel a v tom statku došlo k kompletnímu rozpadu těch budov, tak se ten celý festival přesunul někam jinam a už to nemá toho ducha, jako to mělo právě v okamžiku, kdy ten Magor na tom spolupracoval a kdy vlastně do toho vnášel tu svoji duši, která teda byla někdy něžná, někdy brutální, podle těch výpovědí různých těch osobností, jak se právě s Magorem seznámili. Tady vidíme právě po příchodu z vězení ostříhané, on potom většinou měl dlouhé vlasy, samozřejmě, že nesměly chybět jeho typické brýle, to bylo vlastně jeho takové, dalo by se říct, poznávací znamení. A myslím, že skutečně v té éře porevoluční a i předrevoluční měl co říct a byl to, dá se říct, druhý nejznámější politický vězeň po Václavu Havlovi. Takže je to tady vlastně rozebíráno jak historicky, jak vlastně ty prvopočátky jeho undergroundové činnosti až po okamžik, kdy vlastně probíhal jeho pohřeb. Je tady i fotografie z jeho pohřbu a myslím, že tahle knížka určitě má těm lidem, kteří měli s tou kulturou a chtěli by mít vlastně přehled o kultuře, která probíhala, tak určitě má co říct. Dokonce vlastně Magor samozřejmě byl určitou dobu, nevím, jestli je to ještě teďka, také součástí maturitní otázky z českého jazyka ohledně právě undergroundové literatury a undergroundové kultury vůbec.